Děkuji. Já možná úplně v úvodu bych chtěl říct, že já chválím ŘSD, kudy chodím, abychom je potom mohli za to samozřejmě trestat, pokud nedostojí tomu předmětu chvály. Nicméně k samotným obchodním podmínkám, k samotnému FIDIKu. My jsme po dohodě s ředitelstvím silnic a dálnic se rozhodli tedy znovu vydat obchodní podmínky, respektive přejít na standardní model, to znamená vydání s tím, že budeme vycházet z FIDIKu, s tím, že se nově dopracují zvláštní obchodní podmínky. Děláme to především proto, protože chceme, aby bylo jasné tržní prostředí, protože chceme, aby bylo předvídatelné chování jak státu, tak i zhotovitelů na stavbách. Všichni jsme si prošli za poslední roky situací na stavbách, kde se mnohdy dlouze neplatilo, kde zejména ze strany státu nebylo vlastně jasné, jakým způsobem postupovat, jakým způsobem vykládat zákon o zadávání veřejných zakázek vůči pravidlům FIDIKu, respektive vůči všeobecným obchodním podmínkám. Já pevně věřím, že toto se podaří nyní narovnat, že zavládne klid a mír na stavbách, alespoň přiměřený tomu, jaký ty stavby mají status, nakolik jsou složité. Určitě přijímám ten úkol, že bychom byli rádi, aby obchodní podmínky se dlouhodobě neměnily. Bude to samozřejmě záležet především na interakci trhu, na tom, nakolik se osvědčí, zejména ta část zvláštních obchodních podmínek, nakolik bude jasné, že nebudeme muset reagovat na nějaké nepředvídatelnosti, které se v rámci tržního prostředí vyskytnou. Nicméně já bych chtěl strašně poděkovat v tomto bodě ředitelství silnic a dálnic a dalším partnerům za to, že se víceméně i částečně za ministerstvo pustili do novelizace obchodních podmínek a že ten proces v podstatě táhnou dál a za ministerstvo jako takové mají naší plnou podporu a chceme, aby ty obchodní podmínky obecně byly užívány co nejdříve a situace se zlepšila. Takže takhle velmi v rychlosti a úplně poslední poznámku, já se omlouvám za to zpoždění, vím, že komunikace R7 není ta nejdůležitější, nicméně i tak půlhodinové zpoždění. Chválím ŘSD za to, jak zvládá všechny ostatní komunikace. No. Děkuji.